je hodně podobná ta tři, kterou jsem měl na mistru všech. A budou to dva velcí konkurenti, kteří se budou určitě na tom asi pohodit do závodu. Tady manérují kolem stánku utovné, takže poprosím diváky, aby si dali pozor na sebe, aby respektovali Tomáše, aby to šlo vozidlo.
opět na hranici Romová, i budeme přehoupat z levé straně na pravou. Další krizová situace, protože tam další dráha.